Takže ahoj všichni, vítám vás po delší době na svém YouTube. A v této sérii videí bych se s vámi chtěl podělit o proces, kdy tátu učím cvičit workout podle mýho e-booku na kalisteniku, který jsem pojmenoval Calisthenics Skills, podle kterého sám cvičím opakovaně a díky kterému zaznamenávám skvělý progres nejenom na skillech, ale i na formě. A také, jak jsem zjistil, tak to má přenos skvěle i do weighted workoutu a dalších parametrů, což je super. By the way, e-book najdeš na mém webu www.freddykriegel.cz, jakožto i další služby. A teď zpět k videu. Jelikož v tomto videu byl hrozný vítr, tak nahrávám ještě na mikrofon voice nějaký over, tak doufám, že ten zvuk bude dobrý. Právě koukáte na to, jak učím tátu nějakou jako warm-up rutinu nebo část warm-up rutiny s expanderem. Tohle je jakoby skvělá věc na mobilitu ramen, kterou zrazu před každým tréninkem. Ideálně bych použil tuší jakoby expander, ale pro pochopení to tátovi stačilo a v následujících trénincích už jsme to jeli s tuším expanderem. Mně vyhovuje to upřímně ten červený. A vždycky si to takhle jakoby rozfázuju. Jinak táta nikdy tyhle věci vůbec nedělal, takže v těch prvních videích vám může přijít hrozně nemotornej, ale když se na to dívám zpětně, tak je hrozně šikovnej. Aktuálně to vlastně stříhám to video v době, kdy máme za sebou 2 týdny. A tady tohle je náš vlastně první pool training, kdy to byla vlastně třetí tréninková jednotka podle toho e-booku. V první tréninkové jednotce jsme jeli levery, v druhý tréninkové jednotce jsme jeli, myslím si, že dipy, kliky, stojky. A v tady třetí tréninkové jednotce je to primárně zaměřený na přitahovou sílu, na zhyb a navazující prvky vedoucí až ke zhybu na jedné ruce, maslapu a takým věcem. Jak to šlo tátovi, se dozvíte již za chvíli. Snažil jsem se hlavně naučit cvičit ty věci technicky, aby když už jde sám třeba cvičit, tak aby to někam vedlo, aby to vypadalo a aby se tím cvičením neničil a spíš naopak, aby prospíval, což se nám taky daří, protože u spoustu jakoby prvků i třeba základních ho bolilo zápěstí nebo nějaký prostě části těla. A postupně se nám to daří tu bolest a ten diskomfort eliminovat a ten progres, když se dívám zpětně za ty pouhý 2 týdny, je fakt neskutečný, co táta udělal. Tady jsem ho učil na retrakci jakoby toho ramene, zapojení těch mezilopatkových svalů, je to klíčový potom i pro skapula, pull-upy a navazující jakoby prvky, jakoby celkové pochopení toho, jak se ten zhyb má dělat. Je to prostě pro něho nový pohybový vzorec, takže to pro něho bylo docela náročný, ale nakonec to pochopil a ten pohybový vzorec docela dobře zafixoval. Upřímně mě každým tréninkem mě překvapuje tím, kam až se v tom stromu prvku vždycky jakoby dostane. Tak, teďka přecházíme už na posilování rotátorů, především těch vnějších, protože ty vnitřní jsou většinou silnější, takže je potřeba to kompenzovat, je to i v rámci jakoby warm-upu. A jak vidíte taky, jako vidět, že to fakt nikdy v životě jakoby nedělal, jo, vůbec jakoby nastavit ten úhel a tak, ale je fakt hrozně šikovnej a de facto jedeme to vždycky letem světem, nějak moc tam jako nestrácíme času na tom hřišti a fakt jako stačí mu to jako ukázat, něco jenom chce poupravit a hned to tam jakoby zaimplementuje, což je hrozně super, fakt v tomhle je hrozně šikovnej a dobře se mi s ním pracuje. Tak, vnější rotátory, jinak tohle často vidím lidi dělat s jednoruční činkou, postrádá to na významu by the way, pokud to děláte někdo v posilovně, tak jako z podstaty to nedává smysl cvičit tady tenhle pohybový vzorec s činkou, že držíte takhle jako v ruce činku, jo, to prostě nedělá to, co to dělat má, jo, takže expanderos ideálně na tady tenhle cvik. Jinak mi to i pomohlo kdysi dávno vyřešit bolesti ramena tak. Je to fajn, prostě povinovat se tomu tělu na začátku. V rámci warm-up rutiny je tam toho samozřejmě víc, ale natáčel jsem jenom tady tohle. Tak, co nás čeká v dalším záběru? Začneme úplně od začátku, od těch lopatek, toho pohybu. Jak jsme dělali to s tím expanderem? Že jsi měl tu ruku takhle, zapala jsem lopatku, tak to zkusíme v této pozici. No. S rovnýma rukama vlastně jenom lopatka na ten pohyb. Teď
tam fouká zase vítr, já se tam občas pokusím nechat původní komentář z kamery, pokud mu budu rozumět ve sluchátkách a pokud ne, tak to doplním svým voice-overem. A tady se tato je snažím právě ukázat, jak má pracovat s těma lopatkami, s těma mezilopatkovýma svalama. Jo, to je dost častý z začátku, když to lidi zkoušejí, že automaticky ten pohyb iniciujou z paží a nedokážou ty paže mít propnuté. A to je jakoby častá chyba u půl věcí, no, u těch zhybů, že lidi začínají třeba s pokrčených rukou a ten pohyb vychází z paží a nemají tu lopatku, potažmo rameno v správné poloze. To je dost častý problém, proto se to vždycky snažím naučit jako první věc. Toto je až na hrazdě. A tady už mu to šlo hezky. Relativně. Jo. Všechno tohle jsou first tries, jo. Není to jako... Není to žádný výběr, jsou to fakt first try prostě pokusy. Jo? Překvapil. Velice rychle to pochopil. Takže super. Level 1 máme za sebou. Tak, teďka jdeme na level jakoby 2. A to je negativní fáze zhybu. Pokud nemáte sílu na to, abyste udělali jakoby striktně zhyb s vlastní vahou, vyskočíte si prostě nahoru a pomalu spouštíte. Protože v té negativní fázi budujete tu sílu. Jo, takže je to výhodná strategie. Z mý strany dost nudná, mě to nikdy nebavilo ty negativy, ale je to super, i mě to pomohlo vyčistit třeba muscle up a když jsem měl bolesti ramen, tak mě to pomohlo i v tady ty jako oblasti, no. Tak to jsou negativní opakování, tím se buduje dobře síla. Přesně to jsem už řekl. Takhle. A nyní z největší pravděpodobnosti budou první pokusy o sebi, mám takový dojem, že nás čekají. Lopatky a pak až ten zbytek. A pak zase pomaličku takhle. Vůbec nevadí, když to nedáš úplně třeba v plném rozsahu, ale důležitý je, abys začal z těch lopatek a pak ten zbytek. Tady se tato snažím ukázat to řetězení toho pohybu od mezilopatkových svalů v tom řetězci až dál, jo? Takže... Jo, jedem se tam. Takže táta jde na to. Jeho první si myslím zhyb dokonce, jakoby striktní. Jo, to aby ty svaly správně jako řetězilo, ano to. Takže úplně se vyvěz, úplně. Teď pojď lopatky. Zpět, jde ono. Pojď. úplně. Jeho první jakoby v vozovkách striktní zhyb, když jsem mu trošku pomohl za boky. Lopatky. A... Ne, druhej nedal prostě, a ještě ho bolelo rameno. A spoiler alert, po dvou týdnech už jdeme weighted, jo? Takže se máte na co těšit v dalším díle. Respektive asi přes dalším, jakoby to jsem mu dal jako bonus ještě. Tam by to protože mohlo vylehčit v tom, že si tam můžeš trošku jakoby zarotovat v tom. Standardně weighted není součástí toho e-booku Calisthenics Skills, ale všechny ty prvky můžete ještě dělat těžší tím, že na sebe budete nakládat hmotnost a já jsem to chtěl se na to vyzkoušet, takže jsem mu naložil na opasek a už jedej weighted zhyby, je to frajer. Jemu celkově víc sedí ty kruhy, protože si tam může jakoby zarotovat i skrz tu mobilitu, je to pro něho takový příjemnější, třeba na ty frontlevery paradoxně. Tady mu ukazuju různý ty gripy, jak se s tím může jakoby hrát, od neutrálu po ten jako podmat, různě si tam vyrotovat a spoustu dalších jako variant, všechno to má jako nějakým způsobem smysl. Ještě jednou. Tady tátu učím negativy na maslapy, postupně. A půjde nahoru, to je ono. Respektive tady už i dipuje, překvapil. Já myslím, že do měsíce to máme i maslap. Nečekal jsem vůbec, že dá dip. Teď ještě ukážu jednu srandu. Tady dal sotva jeden a už taky dává jich hafo. Tady mu ukazuju false grip, tady slyším, že fouká vítr jako svině, takže tam nechám můj voice over a snažím se ho
naučit a ať si zafixuje ten pohybový vzorec toho false gripu. Je to jakoby nepříjemný, je to hodně diskomfortní držení té osy, ale přijde mi to hrozně pro ty maslapy důležitý. Jo, vždycky fajn jsou na hodinky a hrozně to žere zápěstí, by the way. Hlavně když to děláte třeba na kruzích, tak to jako fakt brutálně žere zápěstí. Jo, takže to můžete natrénovat takhle klasicky, jak když trénujete třeba ten přítah, to je jedna jakoby z lehkých variant třeba pro lidi, co mají víc hmotnosti nebo tak a jsou pro ně těžký ty negativy. Tak takhle můžete vybudovat tak nějaký jakoby objem té přítahové síly jako ze spodu. Že se vyvěsíte spod té osy a když si ty nohy podložíte, tak to bude jakoby ještě těžší, jo, dá se to progresovat. Jo, tady ten level jsme úplně překročili, protože táta je šikovnej a jde mu to. Proto jsme skočili rovnou do těch negativů, ale tohle by byl jakoby ještě ten podle toho e-booku. Proně stopně naše pohyby, jak si nikdy nedělá, že? Nižší level. Prostřední hra je pod matem, zip, jestli ti to půjde líp. Jo. Tady jsme si chtěli vyzkoušet pod matem, jestli třeba nebude mít větší sílu jakoby díky těm pažím, což bývá častý. Zkusíš, uvidíš. Platí ty stejný pravidla. No ale z visu, z propnutých rukou. Pojď. Ne, je to těžký? Nevadí. Vsadím se, že teď už by tam dal vejty třeba 10 kg. A tak teďka jdeš každý den zase, takže to půjde. Normálně zip máš. Teď jsem se mu snažil ukázat rozdíl mezi pull-upem a chestu barem, jo? A ty chestu bary. Jo, to je těžké. To je jakoby další level. Potom tam budeš mít... Čekaj, co tam ještě, nějaký takový srandy. Tady jsem se tátově snažil ukázat nějaký, jakoby co ho čeká a nemine. Myslím si, že v tomto týdnu už to bude dělat. Jakoby dneska, co nahrávám ten voice-over, tak bychom teoreticky měli odjet právě tady tu tréninkovou jednotku po třetí. A tady ty prvky už by teoreticky mohl dneska zvládnout, protože je fakt šikovnej. Budeš jakoby tu sílu ty jedné ruky, to je prekozita na ty cipy na ty jedné ruce. A potom ještě lehce těžší je, že jdeš přímo ten přítah do toho typewriteru. Myslím, že primárně vždycky v tady těch dílech budu asi zveřejňovat jakoby to tátovo provedení. To bude asi klíčový v rámci tady toho projektu. Ale napište mi do komentáře, jestli třeba k tomu mám přihodit i jako svoje nějaké jakoby další jako pokračování těch prvků. Ale primárně se fakt v té sérii videí chci věnovat jakoby tátovi a tomu jeho progresu. Protože to skvělý. Tady jsem snažím ukázat maslap, jakoby kipovaný, aby měl jako představu, co ho čeká, aby vůbec neviděl, o co jde. Teď se tomu smál, ale další trenérku jednotku už to dělal s expanderem taky, jo, by the way. Fakt se máte na co těšit. Fakt je hrozně šikovnej a hrozně progresuje. Fakt nádherně. No a tohle si myslím, že je pro tuto tréninkovou jednotku s tátou asi všechno. Tady víc těch prvků jakoby nebylo pro něj, už jako dalších levelů, co by mohl zvládnout. A těším se tedy na vás u dalšího videa, doufám, že vy se těšíte na nás taky. A určitě dejte like a komentář pro algoritmus, jinak teďka nově streamu na Twitchi, nově streamu na Instagramu, také na TikToku, novém backupu či FreddyGreedles.cz2. Takže sledujte, podporujte, teďka se mi snažím dávat co nejvíc kontentu pro vás. Tak jo, užívejte nastávající krásné jarní počasí. Příjemný zbytek dne.